Průběžnému hodnocení vývoje epidemie COVID-19 v lokálních ohniscích. Dovolte mi tady přivítat pana ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dobrý den. Hlavní hygieničku České republiky Jarmilu Rážovou. Dobrý den. A ředitele Ústavu zdravotnických informací a statistiky pana Ladislava Duška. Dobrý den. Poprosím pana ministra o úvodní slovo. Dámy a pánové, dobrý den. My jsme svolali dnešní českou konferenci v návaznosti na různé debaty, které se vedly v posledních dnech ohledně epidemiologické situace a stavu vlastně epidemiologické situace v České republice a v ohniscích nákazy, zejména na Karvinsku. Musím říct, že nás samotné překvapilo ta obrovská debata a do jisté míry politizace toho tématu. Myslím si, že by skutečně všichni kolegové politici měli trošku přibrzdit ve svých výrocích a nechat tu situaci více na odbornících. Myslím si, že už nejsme v době, kdy tady museli skutečně se řešit nějaké věci, možná velmi radikálně v březnu, v dubnu. Myslím si, že dnes už skutečně už víme mnohem více o tom, jak se ta nemoc vyvíjí. Máme dnes celou datovou základnu, se kterou pracujeme, monitorujeme epidemickou situaci velmi detailně, monitorujeme kapacity v nemocnicích a je skutečně nutné tomu dát nějaký racionální charakter a odbornou debatu, odborné posouzení před nějakými politickými vyjádřeními, které určitě ničemu neprospívají. Samozřejmě ta situace v těch posledních dnech celkově ta čísla byla vyšší, to je pravdou, ale je třeba říci, a myslím si, že na tom posledním vývoji je to zřejmé, že to byla otázka 2-3 dnů, kdy zkrátka došlo k tomu výraznému nárůstu a bylo to jednoznačně dáno lokálním plošním testováním v rámci OKD. To znamená, není pravdou, že by tady docházelo k nějakému masivnímu komunitnímu šíření, tato informace není přesná, ty kontakty, které, anebo ty pozitivní tedy případy, které byly zachyceny a jejich kontakty jsou spojeny primárně tedy s dolem ČSM v rámci OKD, to znamená, nedochází k nějakému masivnímu šíření, komunitnímu šíření dané nemoci ani v rámci ohniska nebo respektive toho regionu Karvinska. Takže to je třeba skutečně říci a na těch datech to je jednoznačné, že jdeme sice v rámci těch pozitivních kontaktů do rodin, i to je možná to vysvětlení, nebo zcela jistě těch záchytů ženy 30 let a mínus a podobně, co bylo někde prezentováno mediálně, to jsou skutečně manželky horníků, partnerky, děti, zkrátka ti rodinní příslušníci, kde je jasné, že ta nákaza se logicky šíří, ale neznamená to, že by docházelo k nějakému komunitnímu šíření. Takže skutečně znovu chceme takto vlastně vám ukázat na těch datech, že není důvod k nějaké panice, není důvod k nějakým prohlášením, že se zásadně zhoršuje epidemiologická situace v České republice. Je to čistě dáno a myslím, že na těch datech posledních dnů je to vidět, tak jak se ten počet snižuje, tak jak byli protestováni ti horníci, jejich kontakty, tak se budou ta data postupně, doufejme tedy, snižovat. Samozřejmě nemůžeme vyloučit, že ještě dojde k nějakým nárůstům v řádu konkrétních dní, že zkrátka budou ještě se protestovávat znovu vlastně ti horníci, kteří byli jednou negativní, tak znovu plánujeme jejich retestování, ale stále se držíme v rámci jednoho ohniska v rámci OKD a nedochází ke zhoršení epidemiologické situace a už vůbec ne v rámci celé České republiky. Stále platí to, že ve většině okresů České republiky není zachycen žádný případ nemoci COVID-19 nebo jde skutečně o ojedinělé záchyty v řádu jednotek případů. Tady se nic nemění a skutečně pravdou je to, a ty grafy to ukáží, že většina, 75% těch generovaných nových případů v rámci incidence, tedy nemoci COVID-19 v České republice, je z Moravskoslezského kraje, primárně Karvinsko a případně Ostrava, Frýdek, Místek.
ta lokální ohniska mají hygienici v tuto chvíli pod kontrolou a co je velmi důležité, neroste počet hospitalizovaných. To je také třeba zdůraznit, pokud se bavíme o té epidemické situaci, tak je skutečně se třeba o ní bavit detailně a nikoli pouze počty pozitivních záchytů, ale skutečně jaké jsou dopady na veřejné zdraví těch obyvatel toho regionu. A ty dopady jsou naprosto minimální, protože skutečně drtivá většina z těch pozitivních případů má nulové příznaky nebo velmi mírný průběh, nedochází k zátěži nemocnic, nedochází k navyšování počtu lidí v těžkém stavu na jednotkách intenzivní péče, že by skutečně se zahlcovaly jednotky intenzivní péče a podobně. Nic takového nepozorujeme a z tohoto pohledu, z toho epidemiologického odborného pohledu, skutečně ta situace je pod kontrolou a nedochází k nějakému zatížení ani tamního zdravotního systému. Víte, že ta data už jsou publikována k dnešní půlnoci, nárůst 51 nových pacientů z COVID-19 v celé České republice. Opět 23 nových případů je generováno v Karviné, což je o 9 méně než předchozí den. To znamená, v tomto směru se zdá, že skutečně ta situace se sklidňuje. Podobně je to v Ostravě, tam bylo zaznamenáno 10 nových případů, v Praze včera 7 nových případů a ve Frýdku-Místku 3. To jsou asi ty regiony, které sledujeme nejvíce a skutečně ve zbytku republiky jsou to jednotky případů. Takže jenom chceme skutečně uklidnit veřejnost a trošku sklidnit ty politické debaty, které nemají často úplně nic společného s nějakou odbornou rovinou, epidemiologickou rovinou, protože z tohoto pohledu ta situace se nikterak zásadně nezhoršuje. Naopak vidíme, že se v čase sklidňuje. Šlo o jedno ohnisko, díky tomu byly velké záchyty v řádu 3-4 dní, ale dneska už vidíme, že ta situace se opět sklidňuje na tu úroveň předtím, než se plošně testovalo v rámci ohniska OKD. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych krátce doprovodil tu úvodní řeč pana ministra některými, doufujeme, exaktními a přesnými čísly. Mám tady jediný obrázek, který je textový a který v podstatě opakuje to, co bylo řečeno, nebo to spíš zdůrazňuje. Epidemiologická situace v České republice je plošně velmi dobrá a plošně v české populaci nedochází k žádnému nekontrolovanému šíření, nedochází k zásahu zranitelných skupin obyvatel, nerostou nám počty hospitalizací. Skutečně čelíme lokalitám s vyšším výskytem toho onemocnění, což můžeme očekávat i v průběhu léta dál a je potřeba se k ním stavět tak, jako se to daří právě v tom Moravskoslezském kraji. Moravskoslezský kraj představuje 70% všech nových záchytů. Tady vidíte mapku, která ukazuje v té červené barvě nebo v těch červených barvách vyšší, o něco vyšší nárůsty pozitivní za uplynulý týden. A tak toto týdenní summary budeme teď nově i vyvěšovat. Došlo k lokálnímu vyskočení nahoru na Liberecku, které bylo okamžitě zahašeno a žádné další šíření tam neprobíhá. Stabilizuje se situace v Praze a Moravskoslezský kraj, zejména Karvinsko, už byly zmíněny. Nadále platí, že cca 14, maximálně 15 okresů se kumulativně dostalo na hranu 100 pozitivních pacientů, pozitivně diagnostikovaných na 100 000 obyvatel. Velmi dobrá epidemiologická situace i v porovnání, myslím si, evropském. Já jsem sebou vzal tato čísla za úplně celé období od začátku března až do konce tohoto víkendu, abyste viděli sumář nad celou Českou republikou. Jsou to samozřejmě čísla už i dost historická a čísla nechci, ale spíš se podívejte na ten kontrast mezi tím postupně rostoucím počtem diagnostikovaných a počtem pacientů, kteří jsou aktuálně v nemocnicích s těžkým průběhem toho onemocnění. Vidíte, že s těžkým průběhem onemocnění máme v nemocnicích jednotky případů, zatímco kumulativně se blížíme k hodnotě 13 000 za celou dobu pozitivně diagnostikovaných. A to je opravdu pozitivní zpráva, kterou vysíláme celou dobu i do zahraničí. České republice se podařilo uchránit zranitelné skupiny obyvatel od masivního šíření té nákazy a ta čísla se spíš čase ještě zlepšují. Takže za celé období od začátku března máme 12%
všech hospitalizovaných na bázi celkového počtu diagnostikovaných a zásah těch vysoce zranitelných seniorních skupin, zejména v kategorii 75+, nepřekročil 10%. Tady vidíte obrázek, jak klesá počet hospitalizovaných pacientů v nemocnicích. Aktuálně jich je v nemocnicích zhruba kolem nějakých 133. To číslo se nikam dál nevyvíjí a zhruba 10-11% je tedy v tom těžkém stavu. A toto už je aktuálnější poslední týden a takto bychom to i pravidelně měli shrnovat, protože ta historie je opravdu jenom ohlédnutí. V tom novém týdnu skutečně přibylo velké množství pozitivně diagnostikovaných pacientů, zejména právě díky těm lokálním ohniskům. A důležité je říct to podstatné, drtivá většina z nich nemají buď žádné nebo velmi mírné příznaky a de facto je tím vlastně vychytávána ta lokalita se zvýšeným výskytem toho onemocnění, zvýšeným výskytem té nákazy a je tak bráněno nějakému neefektivnímu exponenciálnímu šíření v populaci. A to se skutečně zatím daří. Tady vidíte zase celou Českou republiku, na ten počet nově diagnostikovaných za ten poslední týden zase připadá velmi málo osob hospitalizovaných, velmi málo osob ve věku 65+. Vidíte, že to je 4% pouze pacientů skončilo v nemocnici. A s tím těžkým průběhem je to ještě významně méně. Do těch nemocnic také se dostávají pacienti ve velké většině spíše s mírnými příznaky, zřejmě jsou přijímáni i z řady jiných důvodů. A zásah za ten poslední týden do těch seniorních skupin obyvatel nepřesáhl 5%, 3% ve věku 75+. Je to velmi pozitivní celkový obrázek. Takže tak, jak bylo řečeno, ke včerejšku 51 nově pozitivně diagnostikovaných a zase přibližně 50% z toho tvoří Karvinsko a 70% Moravskoslezský kraj a naprostá většina žádné příznaky nemá těch pacientů, takže skončí v karanténě. A tady vidíte takovéto jakoby v uvozovkách splanutí, které je opravdu nutné přiřadit tomu konkrétnímu ohnisku a té konkrétní lokalitě. Samozřejmě pokud se na to někdo dívá z vrtulníku a přepočítává si to na celou Českou republiku, tak to potom vede i k nějakým těm mezinárodním zprávám, že se Česká republika zhoršuje a je potřeba čím dál tím silněji vysílat zprávu, že se tak neděje a že nám naopak zase stále ještě efektivně přibývá těch vyléčených a naše mortalitní skóre nepřekročilo 3% ze všech dosud pozitivně diagnostikovaných. Naopak mortalita, počet zemřelých takto denně postupně klesá. Aktuálně máme mnoho dní, kdy nikdo v souvislosti s COVID nezemřel. Za poslední týden jsou to tuším 2 nebo 4 velmi polymorbidní, těžce nemocní a seniorní pacienti. Vidíte tady na té čáře nahoře, na té lince, že se kumulativně ta mortalita stabilizuje a k žádnému takovému splanutí nedochází. Já bych byl první, kdo by říkal úplně přesný opak. Kdybych zjistil, že s počtem pozitivně diagnostikovaných nám narůstá nekontrolované šíření v seniorních skupinách obyvatel, roste nám mortalita anebo dokonce dochází k ataku na nemocniční péči. Děje se pravý opak a tudíž to vyslání té pozitivní zprávy je určitě na místě. Tady vidíte ještě dva poslední takové diagnostické obrázky, to je ten podíl pozitivních záchytů z celkového počtu provedených testů, kdy se pohybujeme dlouhodobě kumulativně kolem 2% a zase prosím, odlišme to poslední období, kdy ta testová nálož je mířená do těch lokálních ohnisek a nelze ho srovnávat s obdobím března, kdy jsme byli, jak vidíte, v těch hodnotách na 6% pozitivních záchytů a s každým navýšením testu nám rostl počet diagnostikovaných, ale plošně. A tudíž pozor na tento obrázek, který ukazuje denní počty pozitivně zachycených z celkového počtu provedených testů a samozřejmě v tom posledním období nám to vystřeluje nahoru, protože pokud se zaměříme s těmi testy na konkrétní lokální ohnisko a efektivně tam dochází k zachytávání těch pozitivních případů, tak to procento nahoru vyskočit musí a dokonce je to svým způsobem pozitivní zpráva, ne negativní. A tyto pozitivity, kam teď ukazují v tom červenci, se určitě nedají srovnávat s pozitivitami na začátku nebo v polovině března, kdy se jednalo v České republice o plošné šíření. Určitě nejvýznamnější lokalitou, kde je potřeba zvýšená opatrnost, je Moravskoslezský kraj a zejména Karvinsko. To nějak nechci zlehčovat.
Tady vidíte záchyty v Moravskoslezském kraji za poslední týden, týdenní shrnutí 615+, a zase vidíte, že ten počet nově hospitalizovaných z toho je relativně velmi nízký. Vidíte, že Moravskoslezský kraj tvoří 70% všech nově diagnostikovaných pacientů v celé České republice, takže kdyby toto nebylo, tak máme v České republice v podstatě odeznívající epidemii, která podle toho našeho dlouhodobého modelu by šla k zemi. Vidíte zásah seniorních skupin, ale v Moravskoslezském kraji velmi, velmi nízký, a jak říkám, i ten atak na tu akutní lůžkovou péči, zejména počet pacientů s tím těžkým průběhem, je poměrně velmi, velmi malý. Kéž by to takhle dál zůstalo, a já si myslím, že je zde na místě, já to snad jako nestranný analytik dat můžu říct, poděkovat všem, kteří se o to zasloužili, a nikoho bych nechtěl z toho vyjímat, zejména krajskou hygienickou stanici, laboratoře a také třeba i krajskou reprezentaci toho kraje, protože všichni si myslím, že se snaží o to, aby se ten obrázek nezhoršil, a to se také neděje. Skoro se člověku chce říct, že vzhledem k tomu masivnímu záchytu je to téměř učebnicový příklad, jak se vychytává nějaké větší ohnisko, a doufejme, že k jeho dalšímu šíření docházet nebude. Já samozřejmě nemám křišťálovou kouli, ale všechny trendy v tuto chvíli na to ukazují. Vzal jsem sebou ještě Karvinsko, to je 50% všech záchytů v celé České republice, to znamená skutečně jakýsi v uvozovkách hotspot. A zase tady z těch čísel vidíte, že ten počet pacientů, kteří končí v nemocnici anebo s těžkým průběhem, je velmi malý, a de facto tak vychytáváme velké množství lidí bez nějakých vážnějších příznaků a bráníme nekontrolovanému šíření té nemoci. No a teď v poslední době, a zdaleka to není jenom ten prodloužený víkend, ta čísla jsou aktuální ke včerejší půlnoci, tak vidíte, že dochází i k poklesu, ačkoliv na Karvinsku a v Moravskoslezském kraji k nějakému velkému útlumu testu nedošlo, tak kéž je to signál do budoucnosti pozitivní. Aktuální odhad, nechtěl jsem z toho utéct, v Moravskoslezském kraji reprodukčního čísla je 1,5, takže skutečně nepochybně tam k šíření dochází nad úrovní 1, nebo docházelo k tomu datu, kdy to bylo počítáno. A celý ten Moravskoslezský kraj je ale tažen nahoru tím okresem Karviná. V Karviné je to 1,54, a proto určitě zvýšená opatrnost, zpřísnění těch opatření jsou v tuhletu chvíli jednoznačně na místě. Je ale také nutné zdůraznit, co to číslo 1,54 de facto znamená. Podle dat, která máme, to neznamená nekontrolované šíření napříč populací, ale jsou to skutečně ti zaměstnanci OKD a případně jejich primární kontakty. Z největší pravděpodobnosti v rodinách, a k dalšímu šíření v nějakém druhém, třetím řádu nedochází. Vzal jsem sebou ještě to, co moji kolegové zkusili spočítat pro Frýdek Místek, pro okres Frýdek Místek, který se teda počítá velmi těžko, protože jak vidíte, tady dochází k takovým těm klasickým vlnám, kdy došlo k splanutí jakéhosi malého ohniska, to se vytrasovalo a pak následuje ještě dochytávání těch kontaktů a zase to jde svým způsobem k hodnotě nula a to reprodukční číslo tady klesá, nyní je aktuálně nebo bylo na hodnotě 1,2 a věřím, že do týdne se toto ohnisko vlastně úplně sklidní. Já bych skončil tady tenhle ten diskurs do čísel odpovědí na tuhle otázku, kterou dostávám, a to byste se divili i ze zahraničí. Proč Česká republika něco nedělá, když ta čísla jsou srovnatelná třeba s hodnotami v březnu? Absolutně nejsou srovnatelná, byť to může na první pohled vypadat. A ta nesrovnatelnost března a července je vidět tady na tomhle obrázku. Ta oranžová linka je celkový počet aktuálně hospitalizovaných pacientů vztažený k počtu těch pozitivně z COVID-19 existujících v populaci. A vidíte, že v březnu jsme čelili situaci, kdy jsme nevěděli přesně, jaká nálož toho viru je v populaci. S každým navýšením testů nám rostl počet pozitivně diagnostikovaných, to je ta modrá, a začali nám přibývat pacienti v nemocnicích. A to procento se vyšplhávalo až 25%. V tu chvíli jsme čelili riziku plošného šíření, ataku na hospitalizační péči a velmi tvrdá nouzová opatření byla naprosto jednoznačně na místě. V červenci je ta situace téměř opačná. Procento hospitalizovaných a tlak na nemocniční péči je fakticky velmi nízký, nenarůstá a roste nám pozitivita toho záchytu právě v těch lokálních ohniscích díky koncentrovanému testování. Takže kdyby ta
oranžová linka nebo jakákoliv linka ukazující nemocnost té populace, skutečně těžkou nemocnost, se začala šplhat prudce nahoru, mluvil bych opačně, v tuhle chvíli k tomu není nejmenší důvod. A samozřejmě, když ten samý obrázek, toto byla celá Česká republika, pardon, a když ten samý obrázek nakreslíme jenom pro Moravskoslezský kraj, tak vidíme ten efekt ještě kontrastnější, to období března, dubna a nesrovnatelnou situaci, kterou máme teď v červenci. To znamená, to, co je tady napsáno, že v březnu jsme čelili plošnému výskytu nemoci a rostoucímu podílu hospitalizovaných, zatímco v červenci vychytáváme efektivně lokální ohniska a nepozorujeme žádný dramatický zásah zranitelných skupin. Dělá ty dvě situace naprosto nesrovnatelné a i kdyby se v OKD třeba podařilo pozitivně diagnostikovat i kvantitativně větší množství lidí, než bylo třeba v březnu, tak je to vlastně zpráva pozitivní a ne negativní, protože se reaguje relativně včas. My pravidelně tady tuhletu situaci začínáme měřit pomocí toho rizikového skóre, které má, jak vidíte, tady tyto stupně, které číst nechci. Nejhorší by byla tmavě černá, ta se vůbec nevyskytuje, a ani červená, jak vidíte, do té oranžové zóny, také si prostřední riziko se dostává to Karvinsko, a to je aktuální skóre k 5.7. A když se tady také podíváte se mnou ještě do historie trochu, tak kdybychom to skóre počítali v březnu, tak se dívejte, jak ta Česká republika je flekatá a kolik vlastně lokalit těmi trendy, které tam probíhaly, včetně hospitalizačních nárůstů, hrozilo nějakým splanutím. To samé ještě polovina dubna, zatímco to aktuální skóre ukazuje drtivou většinu té České republiky v bílé barvě, tedy s nulovým nebo absolutně minimálním rizikem. A opět zase otázka, jak to víte, když třeba tady v tomto konkrétním okrese nějak intenzivně plošně netestujete. Ano, je to pravda, ale na druhou stranu, kdyby docházelo k nějakému nekontrolovanému šíření a ty pacienti mířili do nemocnic, určitě bychom to nepřehlédli. Takže ta pozitivní zpráva je na místě. Já se teda přiznám, že jsem k tomu skóre dostal od mnoha i posluchačů a i médií řadu velmi podnětných pokynů, jak ho třeba srozumitelněji prezentovat. Chtěl bych za to poděkovat, vůbec to nevnímám jako nějakou kritiku a budeme na tom pracovat. A jedna z věcí, kterou jsme se naučili, to skóre je hrozně citlivé, to znamená ze dne na den se může měnit a tudíž prosím o pochopení, nebudeme ho už vyvěšovat v těch denních profilech, protože to potom vede k řadě úplně nesmyslných debat, jestli když se něco ze dne na den zvýší ze 4 na 5, jestli to něco znamená, ale budeme dělat velmi snad komplexní týdenní hodnocení a začneme tím dneska. To znamená, na těch webových stránkách, kde je vyvěšováno, bude už dneska vyvěšeno shrnutí toho skóre za celý minulý týden a je to tak i správnější. A děkuji za ty komentáře, protože ten týden je přeci jenom období, které celkově shrnout lze, zatímco ty denní výkyvy nejsou dobré pro nějakou sumarizaci. Děkuji vám moc za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové. Já potvrdím to, co už zaznělo, že přes ten znatelný nárůst případů v minulém týdnu nebo v posledních dnech, tak ta situace na území České republiky je stabilizovaná. V podstatě na prosté většině krajů, jak jste nakonec viděli před chvílí na té mapce, kterou prezentoval profesor Dušek, tak je hlášen maximálně sporadický výskyt případů. Poslední týden nás tedy jako ohniska jsou zejména Moravskoslezský kraj, konkrétně z něho Karviná, a Středočeský kraj a ke konci týdne se objevilo ještě jedno nové ohnisko, kde zatím není příliš počet případů, protože ještě probíhá testování a výsledky budou nejspíš až dnes večer a to je kraj Vysočina, lokální ohnisko. Všechno tady již padlo, v podstatě masivní testování v Moravskoslezském kraji vede k tomu zvýšenému počtu pozitivních případů, dobrá zpráva, opravdu se jedná o všechny ty případy, jsou buď příbuzní nebo velmi blízké kontakty těch pozitivních horníků nebo zaměstnanců
zaměstnanců OKD, včetně těch dalších pracovníků, včetně agenturních zaměstnanců, kteří pro OKD pracují. A je také potřeba říci, že se začínají asi projevovat i opatření, které Moravskoslezská krajská hygienická stanice mimořádné opatření nařídila vlastně pro ty ohrožené lokality, a jejich cílem je vždycky zabránění toho dalšího šíření onemocnění. Tady, omlouvám se za tmavé barvy, ale je to porovnání vývoje v České republice s Moravskoslezským krajem, kde ty modré sloupečky je tedy vývoj v Moravskoslezském kraji, jednotlivé počty případů za v jednotlivých dnech posledních 14 dnů, a oranžové je tedy zbytek České republiky. Potvrzuje to to, co říkáme, že prakticky Moravskoslezský incidence v Moravskoslezském kraji pokrývá prakticky těch 70% z celé všech případů, které se za posledních 14 dní vyskytly v České republice. Tady ještě dokreslená mapka situaci v Moravskoslezském kraji k 5.7., kde opět vidíte počet případů a jak je to vlastně rozloženo i v rámci toho kraje, že zdaleka jsou okresy i v kraji Moravskoslezském, které mají minimální výskyt případů. Znamená to ten doklad, že se opravdu jedná o lokální ohnisko vázané zásadně na OKD a nejedná se tam o žádné komunitní šíření. Další počet případů, který byl zvýšený v minulým týdnu, tak se stalo lokální ohnisko ve Středočeském kraji, což je konkrétně tedy už mediálně zveřejněná Církvice u Kutné Hory, okres Kutná Hora, kde tedy 2.7. tam máme 15 potvrzených případů, kdy první případ byl hlášen 2.7. samozřejmě tomu územnímu pracovišti krajské hygienické stanice v Kutné Hoře. Pán pozitivní, bezpříznakový, byl okamžitě proveden odběr u jeho rodinných příslušníků. Tam se epidemiologickým šetřením zjistilo, že dva z nich pracují právě v té firmě HR Partner v Církvici u Kutné Hory, tudíž vlastně byly provedeny jednak rodinné souvislosti a tam onemocnělo v té rodinné souvislosti zatím tedy 4 osoby, a dále následovalo vlastně epidemiologické šetření v té firmě v Církvici, kde je celkový počet zaměstnanců 23, přičemž se tedy, kteří byli odesláni na odběr, na PCR testy do odběrového místa v oblastní nemocnici v Kolíně, a v podstatě epidemiologickým šetřením je zjištěno, že je potřeba prošetřit a testovat dalších cirka 100 kontaktů. To v současné době se podařilo v jednání krajské hygienické stanice s oblastní nemocnicí Kolín. Vlastně včera bylo otevřeno odběrové místo v nemocnici v Kutné Hoře a tam se vlastně to mimořádné otevření odběrového místa povedlo a zároveň se domluvili, že i laboratoř smluvně vázaná provede šetření. Výsledky očekáváme během dneška, spíše až ke konci dne. A z preventivních důvodů krajská hygienická stanice vlastně se domluvila jak s oblastní nemocnicí Kolín, tak také s domovem Barbora v Kutné Hoře a v nemocnici Kutná Hora a v domově důchodců v Čáslavi a v Alzheimerovském centru ve Filipově, že byly z preventivních důvodů vlastně okamžitě od 6.7. uzavřeny vlastně návštěvy, což je ochrana toho hlavního, tedy těch rizikových nebo citlivých skupin populace. Dnešního dne, jak mám informace z rána, se projednává omezení návštěv nebo zákaz návštěv v městské nemocnici v Čáslavi. To vím od kolegů. Druhé, další ohnisko, nebo spíš teda třetí ohnisko, které se vyskytlo během toho minulého týdne, tak je tedy na kraji Vysočina, kde jinak ta epidemiologická situace vidíte, že je velmi klidná a jsou to jednotkové počty případů ojedinělých pozitivit na území.
7. vlastně bylo územnímu pracovišti v Jihlavě, krajské hygienické stanice kraje Vysočina, oznámen jeden pozitivní výsledek muže, který má trvalé bydliště ve Větrném Jeníkově. Bylo tam epidemiologickým šetřením zatím zjištěno cirka 35 kontaktů a těch z nich 34 osob vykazovalo známky onemocnění. Ti budou testováni, teda byli vlastně, a opět výsledek včera a výsledky očekáváme opět dnes a také spíše až v odpoledních či večerních hodinách. V podstatě epidemiologickým šetřením kolegové na krajské hygienické stanici zjistili, že se tam uskutečnily některé hromadné akce, například otvírání muzea, když se tam vlastně sjeli lidé i mimo Větrný Jeníkov. V rámci vlastně toho, že to městy z ten Větrný Jeníkov, tak se stanovily protiepidemická opatření, povinnost nosit roušky, používat dezinfekci a dodržovat odstupy, vlastně tři základní, které pravidla. Dále byly starostkou obce, která velmi dobře kooperuje s krajskou hygienickou stanicí, tak byli všichni obyvatelé, kteří mají známky onemocnění, vyzváni, aby se aktivně sami přihlásili na krajskou hygienickou stanici, s tím, aby jim byly tedy také indikovány vyšetření. A v podstatě byly uzavřeny některé provozy s okamžitou platností. Epidemiologické šetření tam ještě nadále probíhá a my čekáme na výsledky, které, jak jsem říkala, budou někdy ke konci dnešního dne. Celkově hodnotíme tu situaci v České republice jako stabilní. Výše hlášení vlastně onemocnění z naprosté většiny krajů a okresů je vlastně to sporadický výskyt. Tak jak říkal pan profesor Dušek, nebýt ohnisek odznívající epidemie koronaviru. Je důležité, že v tom nejzásadnějším ohnisku, tedy v Moravskoslezském kraji, došlo i k tomu, že vlastně od 3.7. je zastaven vlastně odstávka ve všech dolech, které tady uvádím, a přerušuje se tedy provoz na dolech, včetně dolu Darkov. Samozřejmě, když se řekne přerušený provoz dole, znamená, že určité množství lidí tam nadále pracuje a udržuje takový ten bezpečnostní režim, protože to jinak nejde. Naprostá další teda ta vynikající zpráva je, že ty onemocnění nebo ty pozitivní jsou vesměs bezpříznakový anebo mají velmi lehký nebo lehký průběh onemocnění, tudíž jsou izolováni doma naprosté většině. Celkově, říkal to již pan profesor Dušek, 128 pacientů je této chvíli k 7.7. hospitalizováno v celé České republice, 25 v těžkém stavu a v Moravskoslezském kraji je 39 hospitalizovaných a z toho 9 osob v těžkém stavu. My situaci neustále monitorujeme, zejména vlastně s ohledem na uvolňování opatření v České republice, uvolnění v cestování a na příjezdy agenturních pracovníků ze třetích zemí. Co chci ještě zdůraznit, že na tom ohnisku v Moravskoslezském kraji je velmi se osvědčili postupy zavedené chytré karantény, protože s tím velkým náporem počtu případů a zejména počtu kontaktů, které k těm asi 74 pozitivním horníkům se tedy dostali na vyšetřování, tedy ti, co vyšli z toho masivního testování pozitivní, ale museli jsme je nějakým způsobem tedy vytrasovat, tak se na tom podílí nejenom velmi intenzivně a téměř asi 18-hodinovou pracovní dobou krajská hygienická stanice Moravskoslezského kraje, kdy opravdu o tomto zdánlivě svátečním víkendu nebo třech dnech pracovalo 40 zaměstnanců krajské hygienické stanice, ale dalších několik, téměř desítek zaměstnanců krajských hygienických stanic, kde právě jsou ty sporadicky hlášené případy a díky nástrojům chytré karantény mohly navolávat kontakty vlastně vzdáleně. Takže za posledních 14 dnů tam telefonicky ty hodiny, které odpovídají tomu vyhledávání a trasování komunikaci s těmi
kontakty pozitivních případů, je to kolem 590 hodin telefonických hovorů, což vykazuje tedy ten systém, v kterém se toto zaznamenává a provádí. Také se krajská hygienická stanice vydala víc jak 2300 karantén během těch dnů, těch 14 posledních dnů. Takže ta činnost orgánu ochrany veřejného zdraví je velice, velice intenzivní a snahou je dostat ty lidi co nejdříve právě do té karantény, případně do izolace v případě, že jsou tedy ty lidi vysloveně mají příznaky nebo jsou nemocní. Po jednání, které vedl pan ministr ve čtvrtek s panem hejtmanem a ze zástupci kraje, jak jsme již zmiňovali, tak došlo i k dohodě, že kraj zintenzivnil počet míst nebo zvýšil počet míst na odběry, tak aby pro zejména ty obyvatele Karviné byla tato místa dostupnější. A samozřejmě, že se snaží velmi vytížen například kapacita zdravotního ústavu se sídlem v Ostravě, což je příspěvková organizace ministerstva zdravotnictví, která vlastně po celý víkend vytěžila svoji plánovanou kapacitu, tedy šetřila denně, vyšetřila až 500 vzorků těch odebraných jedinců. Takže i tato část laboratorního zázemí je velmi posílena, aby se vlastně co nejdříve ty testy a výsledky dozvěděli lidé a zejména se dostali do toho systému našeho, tedy do informačního systému infekčních nemocí a mohli být kontaktováni odbornými pracovníky krajské hygienické stanice. Ten monitoring probíhá denně a my se mu nadále budeme věnovat a chtěla bych všem kolegům, kteří to dělají a dělají to tak už pomalu šestý měsíc, tak jim vyjádřit velký obdiv, a který by mi měli vyjadřovat skoro všichni a pohlížet na ně jako na docela velké hrdiny této epidemie. Děkuju. Jste se dotkli těch predikcí. Já se chci zeptat v těch lokálních ohniscích, jako je ta Církvice, Kutná Hora a Karviná. Hovořili jste o modelech, které máte, tak rámcově, kdyby se ta situace mohla vrátit do té situace, kdyby byly na té mapě České republiky podobně světlé jako ty ostatní body? To je těžká otázka, protože jak jste sami viděli i třeba na tom Frýdeckém Místecku, ten počet těch pozitivně diagnostikovaných velice už jakoby skáče, což je první znak toho, že ta epidemie odeznívá. To znamená, že s tou koncentrací testování neroste ta exponenciála nahoru, ale začíná to vymizovat a vlastně efektivně ty kolegyně a kolegové, kteří tam pracují, vychytávají ty kontakty. Takže jste mě k tomu teď donutil, tak já to teda zkusím, ale vy se mi nebudete na příští tiskové konferenci smát, protože nikdo neumí predikovat takhle na lokále, v malém území. Tak trochu si říct, že ta Kutná Hora a třeba to, co tady bylo, ta Vysočina, jsou lokální nalezená ohniska, která se podařilo podchytit a nebude tam dál nic pokračovat už vůbec. A pokud jde o Frýdek Místek, tak ten je na nejlepší cestě směrem dolů. To znamená, pokud by to šlo podle toho modelu, tak do týdne se tam reprodukční číslo dostane významně pod 1. U Karvinska rozhodne tento týden. Já jsem právě dneska hovořil i s panem hejtmanem, s panem profesorem Vondrákem. Teď určitě dojde ještě k navýšení počtu testů během normálního pracovního dne a můžou se stát dva jevy. Ani jeden z nich není negativní. Ten první, s tím navýšením počtu testů už neporoste počet nově diagnostikovaných a ta epidemie začne odeznívat. A nebo naopak se ještě bude dál vychytávat, takový ten harvesting, bude vychytávat v populaci teda nějaká masa pozitivně diagnostikovaných, ale zase doufejme, to budou lidé bezpříznakoví, s mírnými příznaky a vlastně budeme ještě dalších, a teď fakt nevím, x dnů, týdnů, to ohnisko nějakým způsobem řešit. Ukáže tento týden a pokud dojde k navýšení počtu testů, tak ukáže, na jaké cestě jsme. Reprodukční číslo 1,5, když se takhle spočítá jako na celku, se samozřejmě nevyhasí během několika málo dnů. Dobrý den, Linda Bujenová, televize Nové. Mám dotaz na pana ministra, týká se to tedy odměn pro zdravotníky, už je rozhodnuto, že bude pro všechny. Jestli byste řekl tedy, jaké částky by k ním měly zamířit a potom, jak to bude s nemocnicemi, které už třeba vyplatily odměny pro své zaměstnance ze svého?
Děkuji. My jsme dnes jednali se zástupci odborů a dohodli jsme se tedy, že skrze dotační titul ze státního rozpočtu připravíme vlastně ty peníze, které by měly být určeny na odměny. Musím říct, že my jsme udělali vše jako ministerstvo zdravotnictví, co jsme mohli v rámci oné kompenzační vyhlášky. To bych stále chtěl zdůraznit, že ta kompenzační vyhláška je vlastně od 1.7. účinná a jde v ní navíc oproti očekávaným úhradám 8 miliard korun, 105,5 miliardy přímo do nemocnic a jsou tam určeny peníze pro zdravotníky v první linii, kteří byli v tom kontaktu s COVID pozitivním pacienty. To uznávají odbory, že skutečně ty peníze tam takto jsou připraveny. To, o čem jsme se dnes dohodli, je, že by měly být tedy vytvořeny v rámci toho dotačního titulu peníze pro, nebo dedikovány ze státního rozpočtu peníze pro ty ostatní, kteří nepřišli do kontaktu přímo s COVID pozitivním pacienty, ale byli v nemocnicích, kde nějaké riziko v tomto směru hrozilo. A teď akorát si budeme muset ještě dát skutečně tu specifikaci konkrétního počtu, kolik to bylo lidí, kdo skutečně byl v té práci, protože ne všichni zdravotníci byli zapojeni v té době, někteří byli třeba i doma a tak dále, takže skutečně musí to jít těm, kteří byli aktivně v práci a tam to číslo ještě si musíme cizelovat, ale bavíme se někde kolem nějakých 10 miliard korun, které by měly být na toto určeny, ale ty technické specifikace a přesný počet těch lidí, kteří se to bude týkat, si ještě musíme dát dohromady v těch následujících týdnech. Naším záměrem je, abychom do konce července měli vlastně tento dotační program připraven. Mě se jste řešil i tu otázku, že právě už nemocnice vyplatily některé odměny, tak jestli by jim byly nějaké kompenzace nebo něco. Tak ty nemocnice, které měly COVID pozitivní pacienty, tak těm jdou peníze skrze kompenzační vyhlášku, takže těch se samozřejmě tyto peníze další už týkat nebudou, asi není možné, aby někdo dostal už odměny a řadě zdravotníkům už ty odměny také byly vyplaceny, zejména tedy v přímo řízených nemocnicích v řádu desítek tisíc korun měsíčně šly odměny pro zdravotníky a tam asi určitě to není tak, že by dostali ještě další, bychom jim to přáli, ale musíme zase brát nějakou realitu. Takže ty odměny mají s těm, kteří vlastně nedostali ještě žádné odměny, nebyli zapojeni přímo do péče o COVID pozitivní pacienty a byli vlastně mimo ty covidové jednotky, byť samozřejmě tam nějaké riziko existovalo na ostatních odděleních. Takže ti, kteří odměny už dostali nebo je dostanou skrze právě tu kompenzační vyhlášku v té první linii, tak tam už by se to samozřejmě na ně nevztahovalo, vztahovalo by se to na ty ostatní, kteří ty odměny ještě nedostali a nebyli tedy v tom styku přímém s COVID pozitivními pacienty. Ještě bych chtěl možná říct k té otázce, která tady byla vlastně zmíněna ohledně vlastně vývoje a predikce. Je třeba si uvědomit, že a myslím si, že už všichni jsme nějak mentálně na to připraveni, že situace, kterou tady vidíme s těmi různými ohnisky lokálními, se velmi pravděpodobně může opakovat v těch následujících měsících. Proto se mi na začátku vyzval trošku k racionální debatě, protože pokud budeme dělat podobný humbuk kolem každého ohniska, které takto vlastně vznikne, tak si myslím, že to úplně není na místě. Prostě my vidíme, že ten virus je stále infekční, stále se šíří, má tu infektivitu poměrně výraznou, dokáže zasáhnout poměrně velký počet lidí v rámci nějakých klastrů a my zkrátka už nesmíme, že nemůžeme vyloučit, že zkrátka podobná ohniska se budou tady v různých částech republiky vyskytovat a stále platí to jediné, co říkáme, je nutné být maximálně obezřetný, zodpovědný, vyhýbat se větším kolektivům, pokud zejména mám podezření, že bych měl tuto nemoc, mám nějaké příznaky, případně nosit roušku v takovémto případě, když jdu třeba do zaměstnání a mám podezření, že bych mohl být nakažený, tak si vzít roušku, ale skutečně jinak jasné, že podobná ohniska se můžou tady vyskytovat v těch následujících měsících opakovaně a je na nás a na hygienicích, abychom to zvládli a já bych skutečně chtěl říci, že na tom Karvinsku to zvládáme. Není pravdou, že ta nemoc se šíří nějak nekontrolovaně, jsem zaznamenal různé debaty i o víkendu, že by
bychom to nezvládali a podobně. Víte, že a na těch datech to bylo vidět, byl to zkrátka vzestup v řádu dní a dnes už máme zase klesající trend, takže není tady nějaký masivní růst, který by byl plošný a podobně, ale ta lokální ohniska zkrátka vyloučit nebudeme a to je možná k nějaké predikci a je to třeba si říci takto férově. Dobrý den, Radek Bartoníček, aktuálně CZ. Já bych, pane ministře, na to, co jste říkal, navázal. Není přece jenom na místě i z toho, co jste říkal, že ta situace sice je dobrá, ale může se zhoršit. Například roušky v MHD nebo ve vlacích, protože zaznamenal jsem, že řada lidí, někteří si dají roušku a mají samozřejmě obavu, protože spousta jiných nemá. Nebylo by to na místě, vy sami máte roušku, zeptám se proč, protože to asi úplně neslouží k uspokojení lidí, když se podívají a vidí, že aniž bych to kritizoval, ale asi nějaký důvod to má. To znamená, není opravdu na místě větší opatrnost a další věc ještě prosím. Nepocenili jste skutečně situaci na Karvinsku, víte sám, že například Piráti a další říkají, upozorňovali jsme už dávno, že ta situace tam může být vážnější, to je druhý dotaz. A poslední dotaz, prosím jenom, jak bylo náročné přesvědčit Slovince, aby řekli, dobře, Češi, jezděte sám, kolik jednání jste třeba absolvoval, nebo jestli to můžete trošku přiblížit. Děkuju moc. Pokud jde o ta opatření, ta plošná, víte, že jsme řekli, že nechceme ta opatření už dělat plošně, protože plošně ta situace je klidná. To, že tady může být nějaké riziko, to samozřejmě říkám, že nemůžeme vyloučit, ale je to skutečně o tom, že jsme řekli, přesouváme se z té kolektivní odpovědnosti spíš na tu individuální rovinu každého z nás a každý zkrátka, kdo má příznaky, tak by měl mít roušku, měl by chránit ostatní, měl by se vyhýbat větším kolektivům, ale nepřijde nám proporcionální k té situaci, kterou vidíme, mít tady plošné příkazy, zákazy a podobně, kromě těch, které jsou teď aktuální, to znamená nějaké zákaz vlastně nebo omezení počtu lidí na hromadných akcích, kde zatím nechceme ten počet navyšovat, ale jinak skutečně jsme jasně řekli, že v rámci těch rozvolnění, která byla na místě, protože ta plnická situace plošně skutečně je klidná, tak chceme spíše přejít na úroveň té individuální odpovědnosti. A pokud lidé budou nosit v MHD roušku, tak určitě je to správně. My tady máme roušku, protože jsme k sobě velmi blízko a dorozuměli jsme se, že tu roušku míti budeme, ale je to skutečně o nějakém postoji dnes už každého z nás, kromě samozřejmě těch lokalit, kde jsou ta ohniska, kde je to nakázáno a přikázáno v rámci krajských hygienických stanic lokálně, ale jinak skutečně je to dnes na každém z nás a my samozřejmě to riziko nemůžeme vyloučit, ale takto bychom byli asi v sevření těch omezení skutečně řadu měsíců, možná i let, nikdo neví přesně, jak se ta situace bude vyvíjet. Pouze říkáme to, že nemůžeme vyloučit, že podobná ohniska se budou tu a tam objevovat a že je nutné i k tomu přizpůsobit nějakou veřejnou debatu. A určitě nedošlo k podcenění té situace. Víte, že na OKD, anebo v tom Karvinsku, my jsme tu situaci řešili už někdy od poloviny května, kdy jsme tedy prvotně na místní krajská hygienická stanice řešili důl Darkov, jakožto ohnisko, kde skutečně byly pozitivní nálezy, docházelo tam plošnému testování, také tam byly záchyty. To ohnisko dneska je vyhaslé, vlastně jsou tam už nulové přírůstky i v rámci kontaktů. A pokud jde o ten další důl ČSM, tam krajská hygienická stanice, tak jak jsem to prověřoval, tak neměla žádné vlastně podněty ani podezření, že by tam nemoc se tam šířila, což bylo dáno tím, že to byly všechno bezpříznakoví jedinci. Nikdo si nestěžoval na to onemocnění. Nebylo to tak, tedy aspoň pokud vím, že by někdo byl nemocný a byl nucený jít do práce a podobně. Zkrátka ti lidé vlastně nevěděli ani, že tu nemoc mají. A až díky tomu, že se zavedlo plošné testování, tak se tam opět tyto záchyty vytvořily a řeší se to stejně, jako se to řešilo na Darkově, ale to riziko pro to veřejné zdraví místní jsme viděli, že je velmi, velmi malé. No a pokud jde o Slovinsko, tam to bylo z více stran. Já jsem sám posílal dopis na pana ministra, ale nejenom na slovinského kolegu, který je relativně nový, ale i na některé další kolegy, kteří jsou déle ve funkcích a známe se i osobně, kterým jsem i volal, ať je to minister Estonska nebo Kypru,
i Litvy, protože samozřejmě pobaltské státy v tomto směru jednají podobně a to riziko, že by třeba Litva mohla postupovat stejným způsobem, je také velké. Takže jsem všem psal dopis, volal jsem jim, a to Slovinsko je to samé, volal i pan premiér. A je to skutečně o tom, abychom přesvědčili kolegy na jasných datech, která tady ukazujeme, že ta situace plošně v České republice není riziková a že řešíme velmi aktivně to dané ohnisko. A když se podíváte do jiných států, tak na tom nejsou jinak. Podívejte se například na aktuální situaci v Rakousku za víkend. Každý den nárůst asi 115-120 případů, protože tam mají někde zase problém v masokombinátu. Podívejte se na Německo, problém v té konkrétní lokalitě. I na tom je vidět, že i ty ostatní státy, které celkově tu situaci mají klidnou, tak se potýkají s různými lokálními ohnisky, podobně na tom teďka Chorvatsko a tak dále. Takže ta situace taková to je v jednotlivých státech a je nutné, abychom se s tím vypořádali a ta data prezentovali tak, jak jsou. My nic nezakrýváme, myslím si, že ta data prezentujeme velmi transparentně a skutečně taková situace je. K té otázce doplnit pana ministra rovinou odbornou, protože vlastně informace o vývoji situace v České republice průběžně hlásíme do systému rychlého varování, který vlastně je právě pro tyto účely, pro odborné pracovníky, pro ty kontaktní body v jednotlivých členských státech Evropské unie vytvořen. A tam vlastně popisujeme, jaká ta situace. Ty data, které prezentujeme tady, tak vlastně prezentujeme i kolegům, epidemiologům z těch jednotlivých členských států. Oni mají možnost je vidět, stejně jako my vidíme jejich data. A potom tedy to doplňuje to, co říkal pan ministr, ty další jednání, ale ty odborné podklady vlastně tímto způsobem si mezi sebou členské státy vyměňují. Oni, někteří ty horníci, kteří byli testovaní, si stěžovali na to, že na ty výsledky testů čekali třeba až 9 dní a že ta komunikace s tou místní hygienickou stanicí byla taková chaotická. Můžete jenom přiblížit, jak tam momentálně tedy ta chytrá karanténa funguje, případně i už dříve se mluvilo o tom, že vlastně ty hygienické stanice budou tak nějak personálně posilovány, tak jak to probíhá, jestli už jste našli nějaké zájemce. Děkuji. Tak, děkuji za otázku. Já začnu tou poslední. Výběrové systemizace byla schválena vládou, teď se vypisují jednotlivé krajské hygienické stanice výběrová řízení na ta místa. Takže jsme vlastně na to posílení celkově těch asi 134 míst, které má přijít, tak je tedy v tomto procesu de facto na začátku. Totéž je tady u nás na ministerstvu. Tak to je tato část otázky. Tak a nicméně nějaký lidi už se nám podařilo sehnat, kolegům mají vytipovaný a vypadá to, že opravdu o některá místa je tedy zájem o tu práci v krajské hygienické stanici. Co se týče Moravskoslezského kraje, tak je možné, že jak jsem zmiňovala, že teprve ve čtvrtek jsme se tam domluvili, vzhledem k tomu, že předtím tam nebyl žádný výrazný výskyt, tak některá místa, která odběrová, která měly kraji zavedeny, tak přestaly fungovat. Takže výsledkem toho, a mohlo se tedy stát, že pak ta vstupnost toho testování mohla být jaksi prodloužená ta doba. A další věc, některé ty laboratoře úplně nedávají včas výsledky do informačního systému infekčních nemocí, nebo tedy prostřednictvím svých laboratorních systémů to se zpožděním hlásí, a to jak ty výsledky negativní, tak někdy i ty pozitivní. A pak je na konci ta hygienická stanice, která vlastně teprve, když ten výsledek té pozitivity se jí dostane do ruky, jak může začít šetřit, že do té doby o tom případu neví. A to jsou asi ty hlavní faktory, které mohly přispět k takovým prodloužením té doby, než se lidi dozvěděli výsledek. Takže myslím si, že se tam teď potom opravdu, jak jsem zmiňovala, že se zvýšil počet míst, laboratoře jedou. Pravdou je, že ne všechny laboratoře pracovaly přes víkend v Moravskoslezském kraji tak intenzivně, jako třeba zdravotní ústav se Sylídlem v Ostravě, což říkám ráda, teda ráda, že oni pracovali, ale nerada říkám, že některé nepracovali. Takže já věřím, že teď během pracovních normálních dnů se ten podíl vyšetřených jako zase zvýší a ty výsledky také přijdou těm lidem rychle. Děkuji.
Hospodářské noviny. Já na to navážu, nemá být právě součástí chytré karantény to, že se tedy ty kapacity i v širším okolí využívají efektivněji, když tedy některé laboratoře třeba nestíhaly nebo tam jsou dlouhé čekací doby, tak to podle mě měla být jedna z komponent chytré karantény, tak proč tam k tomu nedochází? A ještě se chci zeptat k tomu testování na rychlotesty, jaká byla role na Karvinsku těch rychlotestů, protože byly informace, že se tam nějak využívaly ze začátku, přitom rychlotest prvních pár dní tu nemoc nemůže odhalit. Tak. Tak rychlotesty se využívaly v době, kdy vlastně jako preventivní určitá možnost vyšetření právě na těch dolech ČSM Jih a ČSM Sever, když tam de facto nebyly žádné pozitivní případy. Jakmile se tam začaly díky těm rychlotestům ukazovat pozitivity, tak pak došlo k tomu masivnímu testování PCR, což je průkaznější metoda. Takže k tomu. A laboratoře, já jsem popisovala, ano, je to součást chytré karantény také, nebo toho systému, spíš než té jako názvu chytrá karanténa. A to, že máme vlastně vytvořený model, který sleduje, jak se využívají kapacity laboratoří, kolik je objednaných lidí ve frontě, která místa, a vytvořil se teda postupně míst, až 100 míst odběrových a 100 zapojených laboratoří, tak díky tomu, že ta situace, která je ve zbytku republiky, tak, jak bych řekla, příznivá, tak vlastně vedlo k útlumu některých těchto činností. A teď se tedy postupně podařilo v té Karviné jakoby to nastartovat, takže já si myslím, že to není úplně selhání nějakého systému chytré karantény, akorát je potřeba se na tom domluvit a získat ty kapacity, a to hodně pomohl kraj tady v tomto směru, protože fakultní nemocnice i teda zdravotní ústav, což jsou instituce, které patří pod ministerstvo zdravotní, tak ty služby zajišťují stále. Tam šlo o ty, které buď zřizuje kraj od ta místa, anebo to je soukromé laboratoře, které se tedy teďka zapojily zase zpátky do vyšetřování. Asi tak. To ještě bych možná doplnil paní hlavní hygieničku s těmi laboratořemi. Víte, ono samozřejmě na některé laboratoře máme přímý vliv, na některé nikoli, zejména ty soukromé, a snažíme se je skutečně zapojit do toho systému tak, aby fungovaly co nejlépe, aby skutečně hlásili včas, ale v řadě případů bohužel se může stát, že zkrátka ta laboratoř takto ty zejména negativní výsledky nehlásí, hlásí pozitivní a ty negativní nikoliv. My to řešíme velmi intenzivně s ÚZISem, můžu to možná říct pan profesor, dneska už máme zhruba 90% laboratoří skutečně zapojených do toho systému, tak aby jsme měli ty výsledky co nejrychleji, ale přiznávám, že s některými laboratořemi to drhlo. Já jsem opakovaně jim psali mé dopisy s určitým apelem velmi výrazným a teď se zdá, že to nese už nějaké ovoce, ale je to zkrátka tím, že zdravotnictví je decentralizováno, máme tady přímo sdílené organizace, máme tady soukromé organizace a skutečně sladit a zapojit a skutečně donutit k tomu, aby byly zapojeny v tom systému naplno, nebylo úplně jednoduché, ale teď si myslím, že ta situace se zlepšuje, až zhruba 90% laboratoří v tom systému je zapojených. Možná pan profesor může říct ještě. Ano, 94% asi. A to, že to tak v úvozovkách dlouho trvá, je mimo jiné důsledek toho, že české zdravotnictví nemá zákon o elektronickém zdravotnictví nebo o elektronizaci zdravotnictví, který tady měl být podle mě před 15 lety. A v důsledku toho vlastně teď za běhu už relativně pomalejšího, než to bylo v březnu, vlastně to doháníme a napojujeme ty jednotlivé systémy do nějaké centrální trajektorie, kde by si ty data sbírali. To je celé. Žádná moudrost z toho nevyleze. Já bych se chtěl jenom zeptat, vy jste říkali, že situace v Česku je klidná, ale riziko tu nějaké je. Chci se zeptat, je možný říci, jestli by třeba mohly být zrušené roušky v metru, případně kdyby mohlo padnout nějaké omezení hromadných akcí? Děkuji. Zatím ještě chceme ta opatření, která jsou teď platná, jak na Karvinsku, tak v těch dalších regionech Praha, zejména tedy, tak je nechat
platné. Chceme vyhodnotit, řekněme, v řádu následujících 14 dní tu situaci i právě na tom Karvinsku, jak se bude vyvíjet. Hovořili jsme už o tom, že samozřejmě teď to bude poměrně klíčových následujících zejména 7 dní, které nám ukáží, jestli se nám daří skutečně ten trend klesající udržet, anebo bude docházet k nějakým nárůstům a poté si vyhodnotíme i ta opatření, jestli třeba udělat nějaké změny. Pokud jde o ty hromadné akce, tam předpokládám, že přes léto, a to jsme vlastně avizovali úplně od začátku, myslím velmi transparentně, že nelze očekávat, že bychom tady dali nějaké hromadné akce v řádu desítky tisíc osob, že bychom je povolili. Víme, že i v rámci těch hromadných akcí, a to dnes vlastně vyšla i včera zpráva Státního zdravotního ústavu opřená o data z ECDC, že skutečně tyto hromadné prostory, kde je více lidí, tak tamto šíření té nemoci se zdá být nejjednodušším a v tomto směru tedy ty hromadné akce budou dále omezeny. Pokud jde o povinnost roušek, tam skutečně chceme vyhodnotit tu situaci v následujících 14 dnech a případně tu povinnost upravit. Pravdou je, že pokud jde o Prahu, tak ta situace neeskaluje. Praha nikterak zásadně neroste. Včera si myslím nějakých 10 případů nových, takže v tomto směru můžeme být relativně spokojeni, ale chceme se ještě dát nějaký čas na skutečně objektivní vyhodnocení té politické situace. Úplně nerozumím tomu, proč v metru ano, asi už ta otázka někdy padla, a proč v tramvajích ne, a proč ne ve vlacích, protože když se vydá, teďka to vezmu úsměvně, horník z Karvinska semka na MHD, nebo jeho příbuzný, nebo někdo, kdo je nakažený a ani o to netuší, tak najednou máte problém a opozice ve sněmovně určitě si vás podá. Děkuju. Tak víš, že se neúčastníte právě na těch tiskovek, my jsme to řešili. Jasně, samozřejmě, pak bychom ale museli dát skutečně tu roušku plošně, protože říci, kdo jede z Karvinska a kdo nejede z Karvinska, si úplně nejde, by se museli nějak legitimizovat ty lidé, kdyby vstupovali do těch vlaků a podobně. My jsme řekli, vlastně už když jsme zaváděli ta opatření na Karvinsku a popisali jsme tu situaci, že doporučujeme, aby lidé z Karvinska, pokud někam cestují, tak spíše roušku používali kvůli ochraně ostatních. Takže v tomto směru je to doporučení, ale ta povinnost by asi byla těžko vymahatelná. Pokud jde o tramvaje, tam jsme to velmi zvažovali. Nakonec převážil ten názor, že přece jenom v současných teplotách v tramvajích, kde většina tramvají bohužel v Praze není ani klimatizovaná, myslím jak 60%, tak to riziko, že by pak nějací staří lidé a podobně tam mohli mít poměrně závažné zdravotní problémy díky těm rouškám, nakonec převážilo před tím epidemiologickým rizikem. I s ohledem na tom, že metro přece jenom je více uzavřený prostor, je tam možná i větší koncentrace osob v rámci nástupišť a podobně, takže tam to riziko jsme vyhodnotili jako vyšší než v rámci tramvají a také z tohoto pohledu, jak říkám, z hlediska těch teplotních faktorů, kdy by možná to mohlo být spíš horší než lepší. Samozřejmě pokud by v Praze rostly případy v řádu desítek, situace by se nějak zhoršovala, tak bychom o tom uvažovali, ale dneska skutečně je to spíše preventivní opatření, protože v Praze ta incidence není nulová, ale není nějak výrazná a to metro jsme vyhodnotili z epidemiologie jako rizikovější než tramvaje. Tak vám děkujeme za účast a přejeme vám hezký den. Hezký den, děkujeme. Děkujeme.